smutný. Nejlepší hráč pražské Sparty ve finále poháru českého fotbalu Jirka Kárny. Jirko, hodnocení asi moc veselé nebude. Tak hodnocení je hořké, no, prostě Bohemka byla dneska jasně lepší, zaslouženě vyhrála, nezbývá nic, než jim pokratulovat a my musíme prostě makat, aby jsme takový zápas s nimi zase neodehráli. Kde se ten duel zlomil, byl to ten rychlý gól na začátku druhé třetiny? No já nevím, prostě těch gólů bylo hodně, byl to celkově náš výkon, jako po celých 60 minut se dá říct, jo. Budu se opakovat, prostě Bohemka byla lepší, měla nohy, měla souboje, my jsme stáli a chtěli jsme to vítězství jen tak jako dostat a to takhle v finále hrát nejde, takže vše jednou Bohemka zaslouženě. Skoro celou třetí třetinu jste hráli v šesti, pár okamžiků tam vyšlo, ty jsi z toho dal gól, tak jak tu hru v šesti vlastně hodnotíš? Tak taky nemůžu hodnotit moc skladně, hráli jsme i 20 minut, dali jsme s ní, nevím, dva nebo tři góly maximálně. Prostě chtěli jsme s tím ještě něco udělat, tak jsme šli do šesti a nevyšlo to, nebylo to z naší strany ani tohle dobré. Celkově jsme dneska prostě propadli, nepodali jsme vůbec dobrý výkon a musíme se prostě hodně polepšit. A odnes z toho nějaké poučení směrem do play-off a zbytku sezóny v Superlize? Tak prostě my musíme hrát po florbal, jo? My jsme dneska neměli nohy, neměli jsme obranu, neměli jsme souboje, všechno jsme prohráli. Prostě spíš Bohemka nám ukázala, jak se má hrát takový zápas, než my, jo, my takhle prostě nemůžeme hrát vůbec nikým, natož ve finále poháru s tak dobrou Bohemkou, takže pro nás je to obrovské ponaučení a my se prostě musíme zlepšit.